míříš? Na mě to světlo, ne? Na mě to namíř! Milí diváci, kamarádi, přátelé, rád bych vás pozval na novou premiéru, která proběhne 19. října v našem divadle na Vinohradech a je to nádherná česká hra, která se jmenuje Konec masopustu. Napsal ji Josef Topol ve svých 28 letech a já teda před ním smekám, že v 28 letech napsat tak krásnou původní českou hru, která obsahuje v sobě to, co já mám nejradši na těch hrách. Jednak se pobavíte, i se občas zasmějete, občas možná se až leknete, jak vás to zasáhne, neboť je tam obtisk takového toho malého českého člověka a samozřejmě se i dojmete. To by měl vidět leda. Leda tak. Tady z téhle lože za mnou v červnu roku 89 několikrát při premiéře své hry Hlasy ptáků utíkal Josef Topol, který se cítil rozpačitý z toho, že po mnoha letech vidí svůj text znova na jevišti. Předcházelo tomu to, že jsme v roce 1988 k výročí republiky připravili, ale neuvedli inscenaci Konce masopustu, slavné Topolovy hry. Tak napravujeme tento dluh a Topolův Konec masopustu, jednu z nejlepších českých her, které tady byly kdy napsány, připravujeme letošnímu říjnu. Co ještě na této hře se mě moc líbí? Jednak laskavá a skvělá režie Martina Františáka. A potom v této hře nemáte dlouhé monology. Tam jsou postavy, je tam spousta postav. Samozřejmě Konec masopustu, jsou tam i masky z masopustu. Je to krásná čeština a v té holé jasné větě je jasný vzkaz. Taková hra je úžasná, přehledná. Přijďte se na ní podívat.